Já už mám z toho oslavování úplnou hrůzu a síří mě to. 60 let, no a co? Jak já spekuloval, abych se těm trachtacím vyhnul. A vidíte, jak to dopadlo. Měli by si uvědomit znovu a znovu, že 14. září umřel jejich první prezident, a ne, že divným řízením osudu se mu narodil kluk. A ještě k tomu kluk, kterého různá vakua vsála na místa, kde by normálně neměl co dělat. Tohle já taky kdysi hrával. Dvořákův klavírní kvintet. Ne tak dobře jako Mira Hesová tenkrát v Londýně, ale hrával. Jenže já byl hrozně líný. Být dobrým pianistou je větší dřina, než být ministrem zahraničí. Ale jestli jsem byl někdy v životě šťastný, tak to bylo, když jsem seděl u klavíru. Škoda, že jsi nikdy neslyšel zpívat mou matku. No dovol. Myslím osobně, ne z desky. Ty ti tady každou chvíli pouštím. Ha, to by se zdivila. Jezdíval jsem z Bridgeportu do opery a poslouchal nahoře na bydýlku. A potom jsem trávil noc na zpáteční cestě ve vlaku. Ale tvoji matku jsem zpívat slyšel a mockrát. Alma Glucová, to bylo nějaké jméno. Jo, to byly časy. Já přijel do Ameriky, to když se už tata nemohl na moje lajdání doma dívat, úplně bez peněz. A vzal jsem první práci, která se namanula. Plnil jsem kalamáře a vyřizoval pochůzky u pana Krána v továrně na instalatérské potřeby. A protože moc neplatil, hrál si na klavír po biografech. To už znám, je to krásná legenda. Žádná legenda. Pravda pravdoucí je to. A měl jsem u toho zůstat. U klavíru, anebo být hasičem v Detroitu. To by mě bavilo. Místo toho jsem ministr zahraničních věcí. A když jsem se po válce vrátil, vítali mě jako hrdinu, jako osvoboditele. A já nevěděl, kam s očima. Rudolfe, kamaráde, je to... Jestli máte dost peněz, postavte si fabriku na aspirin. Bude po něm velká poptávka, jak nás rozbolí hlava z toho válečného vítězství. Jo, a tu fabriku si nestavte u nás. Brzy by vám ji znárodnili. No jo, to bylo slávy. A já nevěděl, jak to říct, že nás to jásání brzy přejde. Máme pěkné spojence. Jeden drží miliony lidí v uniformě, druhý vyrábí atomové bomby do Foroty. A kdo to tak asi může odskákat, než my, mrňousi? Tak jsem to napověděl Rudolfovi. Jmenuje se Šusta. Dlouho byl komorníkem u vyslance Jindřicha Kolovrata a věděl jsem, že si to nenechá pro sebe. Jan se tenkrát v 45. nevrátil z Košic ve stopách Rudé armády. Tedy ve stopách. Spíše vláda se vracela jako rukojmí Rudé armády. Odjel tenkrát z Moskvy do Londýna a do San Franciska na ustavující shromáždění Organizace spojených národů. A toto shromáždění bylo první z řady tvrdých veřejných ponížení, kterých se mu dostalo od Molotova a celého Rudého bloku, včetně jeho domácích pomocníků a slouhů. Tady někde na nábřeží u Národního divadla jsem tenkrát stál v polovině března 48. Maminka plakala, táta sveřepě mlčel. Kolem nás procházel smutečný průvod a já, bylo mi sotva 10 let, a já tomu moc nerozuměl. Měl jsem jiné starosti, ale nějak jsem tušil, že pohřeb, který sleduji, v černé rakvi ležel Jan Masaryk, znamená víc než loučení s populárním politikem. Doma mu máma s tátou říkali náš Honza. Dodnes se vedou spory, jak a proč zemřel, jaké byly 3 poslední roky jeho velkého osudu. Už můžeme číst vzpomínky blízkých i spolupracovníků. Ty dovolují alespoň ve fantazii rekonstruovat rozhodující okamžiky o něch let. Schůzky s blízkou přítelkyní Američankou Marcí Davenportovou v útulném bytě na Hradčanech, rozmluvy s Viktorem Fischlem, tenkrát ministrovým spolupracovníkem,
a dramatické dny a hodiny, jak je viděli tajemníci a další spolupracovníci. Naslouchám proto hlasům z knih a představuji si. Pan ministr letí z Londýna, kde byl na jedné poválečné konferenci. Letadlo jim půjčil ministr obrany Ludvík Svoboda. A svěřuje se Viktoru Fišlovi. Měl ho rád, říkal, že je to jediný Žid, který se usmívá. Ta Anglie je šťastná země, náramně. Tam můžete jít po ulici a křičet, Chamberlain je vůl. Nikdo si vás ani nevšimne. Většina lidí bude s vámi souhlasit. Někteří nebudou, možná. Ale nikomu nenapadne pochybovat o vašem právu na to, abyste řekl, co si myslíte. Tam, kamaráde, můžete veřejně vyzvat ministerského předsedu, aby vám políbil a nic se nestane. No, možná k vám přijde policajt a požádá vás, abyste laskavě přestal mluvit o p, když tamhle jsou malé děti. Tohle v Rusku není. Jo, tradice, to je ono. Jak chcete vychovávat národ bez tradice a svobody? My Češi jsme nešťastný národ. Praotec Čech, dej mu pán Bůh věčnou slávu, byl vůl. Tolik pěkných míst na světě. On se musel zastavit zrovna tam, kde se zastavil a posadit nás mezi Němce a Rusy. Vůl. Nemám jiné slovo. Tata rozlišoval mezi vůl s kroužkem a vůl bez kroužku. Ti bez kroužku byli nebezpečnější. Takže praotec Čech byl vůl. Jak si máme udržet svobodu? Nejdřív Habsburci, potom Hitler. A teď, 2 roky po válce, to už zas vypadá, jako by nám ze vší svobody zbyl jen ten generál, co dneska letíme v jeho aeroplánu. A mezi námi ten taky za moc nestojí. Často jsem přemýšlela, v čem jeho podoba prozrazuje osobní vlastnosti. Charakter. Byl vysoký a mohutný. Když jsem se s ním setkala, bylo mu 50 let a byl dost korpulentní. Rád říkával, že začal přibírat a v mnoha dalších ohledech se měnit až po Mnichovu. Do té doby, tvrdil, byl štíhlý a snažil se udržet si váhu. Měl podivuhodnou hlavu, pleš, volný podbradek, uši s dlouhými lalůčky, klenuté čelo nad chytrým pohyblivým obočím a neobyčejné oči. Byly to hluboké tmavohnědé oči jeho slovenských předků, zrcadlo povahy, v něm se zračilo vše od skličujícího smutku a doteku tragédie až po útočné klaunství a elektrizující vtip. Levé víčko bylo zřetelně níž než pravé. Také nos měl nesymetrický, výrazný, zobákovitý, ostře řezaný a trochu zahnutý doleva. Jeho tvář vcelku překvapivě odhalovala jeho dvojí povahu. Když na fotografii zakryjí levou polovinu Janova obličeje, je pravá strana tváří smutku a nese v sobě náznak tragédie. Je to tvář odtažitého, vzdáleného muže. Zakryjil její pravou polovinu, je to někdo jiný. Vtipný, vřelý a srdečný člověk, který se umí nakažlivě smát, má všemožné choutky a spousty zájmů. Vyprávěl mi, že miloval hazardní hry a ženy a že jediná vážná věc, kterou se tenkrát v Americe zabýval, bylo učit angličtinu negramotné přistěhovalce ze všech koutů Evropy. Byl to přátelský člověk. Já vám povím, já jsem, čemu se říká státník. No, že bych se bral moc vážně. Já se vám přiznám, že se moc směju, když se ráno holím a vidím tu svou pitomou palici v zrcadle. Nejúctivější dobrý trop, pane náměstku, předsedy vlády. Ale když už teda jsem státník, musím přemýšlet o dnešku. O tom, co je před námi dnes. Budou volby. Já chci, aby si naši lidi vybrali sami. Když se rozhodnou pro komunismus, mají ho mít. Jenomže český komunismus. A ne, aby nám někdo z Azerbajdžánu chtěl říkat, jak si máme vládnout a jak máme dělat auta v kolbence. To ne. Ale stejně bych to nezůstal. Mě by oddělali a já bych byl ošklivá mrtvola. Já jsem moc tlustý.
To je konec, kamaráde. Konec. Šel jsem do Moskvy jako ministr zahraničních věcí a vracím se jako Stalinův pacholek. Bohemia finita. Byl jsem tenkrát jako sekretář ministerstva zahraničí u toho. Delegace byla ubytována, jak bylo zvykem, ve vládních vilách. Po odpočinku jsme se sešli a hledali Gottwalda. Jeho pokoj byl prázdný. Proslýchalo se, že má schůzku se Stalinem. Objevil se až večer a chvilkami na něm byly vidět rozpaky a strach. Začal vykládat, že generalissimus si ho zavolal, že všechny problémy a nedorozumění jsou vyřešeny a že Stalin zve delegaci k sobě později večer. Tak jsem řekl, že můžeme jet domů, když už je všechno vyřešeno. Strávili pak u Stalina 1,5 hodiny. Gottwald měl před sebou nový, zřejmě nadiktovaný program. Kopie podal členům delegace. Stalin předložil kategorický požadavek, aby se Československo nezúčastnilo v Paříži konference o Marshallově plánu. Protestoval jsem a nikdo z našich se ke mně nepřidal. A pak se Stalin uřekl. Prý četl poznámky prezidenta Beneše. Ty mi Beneš před odletem opravdu dal. Týkali se právě Marshallova plánu. Zdůrazňovali jeho potřebu pro Československo zesláblé válkou. Podíval jsem se na Gottwalda a myslel jsem, že ho raní mrtvice, jak zrudl. Byl rudější než hvězda, kterou měl na klopě. Ty poznámky, které měl Stalin před sebou, byly totiž určeny pouze mně. Měl jsem je od doby, kdy jsem je přinesl z hradu. Nenechal jsem je v úřadě a teď vidím, že průklep s překladem leží před Stalinem. Špehouni a zrádci byli už všude. I na hradě. Bohemia finita. Když se Jan z Moskvy vrátil, vypadal jako omráčený, nemocný a oteklý. Byl velmi nervózní, mluvil a mluvil a náhle upadl do dlouhého temného mlčení právě tak, jako když se před několika měsíci vrátil z Ameriky, jel na zasedání Organizace spojených národů a těšil se na setkání s prezidentem Trumanem, protože obdivoval jeho odvahu a rozhodnost. Nepřijal ho ani prezident, ani ministr zahraničí Marshall. Byla to urážka, jaká nemá obdoby. Určitě pomsta za odmítnutí Marshallova plánu. Obávám se, že od té doby nebyl už nikdy takový jako dřív. Ať už se ve Washingtonu stalo cokoliv, zlomilo mu to srdce, zbavilo ho to víry a naděje. Bylo to jediné místo, odkud mohla přijít pomoc a on věděl, že už nepřijde. Nabízeli mu důležitá a dobře placená místa, aby zůstal ve Spojených státech, že doma mu hrozí nebezpečí. Zdálo se mi, že je zvyklán. Mluvil o těch nabídkách podivně tichým hlasem, cítila jsem nejistotu. Ale vždycky jsem zaslechla... Beneš je tak sám. Jsem k smrti unaven. To mě zabije. Raději bych umřel. Oni mě jednou zabijí. Zabijí. I kdybych mohl spolknout všecko, co kdy Marx a Engels a Lenin a Stalin a všichni ti ostatní jejich papeži a kardinálové dohromady napsali, pořád by mě ještě museli poslat na Sibiř anebo likvidovat při první čistce. Nikdy bych nedokázal spolknout metody, kterých komunisté používají a asi musí užívat, aby to všechno mohli provádět prakticky. Já bych se vždycky znovu ptal, stojí to opravdu za tu cenu? Stojí to za všechny ty tisíce a miliony nešťastných lidí? Stojí to za ukradenou svobodu? Mě by museli pověsit, přesvědčit mě by bylo pro ně těžké. Dobrý komunista může být jenom ten, kdo nepoznal nic jiného. Můžete tleskat Kornejčukovi, když jste nikdy neviděli žádnou hru od Ibsena a od Čapka. Lenin jednou řekl, že musel přestat poslouchat Beethovena, protože ho to prý nutilo k tomu, aby měl lidi příliš rád. Bál se, že by pak byl příliš měkký na to, aby mohl dělat revoluci.
Tady Masaryk. Kdo volá? Tak co mi vzkazuje pan ministr Rybka? Cože kdo? Moment. Víte něco o rezignaci ministrů? Kroutí hlavou, že neví. Jakých ministrů? 12 jich je. A mě jste se ptali? Soukup říká, že jste volové. Jistě znáte mého moudrého tajemníka. A já s ním souhlasím. Prezident o tom ví? Jo, teprve ho jedete informovat. Tak já jedu taky. Poklona. Večer toho dne jsme byli v Lánech. Jan dlouho vyprávěl o svém otci. Pokud si pamatuji, nikdy nemluvil o prezidentovi Masarykovi tak osobně. Nebo se mi to jen zdálo. Otec ležel na smrtelné posteli. Bylo pozdní léto. Hitler byl u moci už přes 4 roky. Můj otec ho sledoval. Věděl přesně, kam směřuje. Řekl mi, přicházejí velmi zlé časy pro náš národ a také pro Evropu. Byl jsem s ním sám. Nikdy nezapomenu, jak mluvil a co řekl. Byli jsme tu v Janově pokoji. Seděli jsme v opačných rozích pohovky, on se skříženýma nohama, smutný, utahaný. Spodní ret vysunoval dopředu, jak to dělal při soustředění. Tónem hlasu, gestem vyvolal tichý, prostě zařízený zámecký pokoj v Lánech a vytvořil obraz křehkého, částečně paralyzovaného starého muže s ostrou bílou bradkou a svislými kníry. Jak dává svému synovi poslední naučení. Beneš bude muset převzít to břemeno, říkal pomalu a zřetelně. On sám na to nestačí, není na to dost velký. Pomyslel jsem si, že ani já ne. Táta pokýval hlavou. Musíš Benešovi pomoci. Víš o světě mnohé a lépe než on. Vždy stůj při Benešovi. Slib mi, že ho nikdy neopustíš. Slíbil jsem. Mohu vám sdělit, že pan prezident všechny mé návrhy přesně tak, jak byly podány, přijal. Za pár minut přišel. Vpadl do pokoje, téměř zakopl o prach, ani si nesvlékl kabát. Jeho tvář se podobala masce, byla stuhlá, jako by se díval do propasti a hrůzu, kterou tam spatřil, měl stále ještě před očima. Přistoupila jsem k němu. Všechno je ztraceno. Úplně ztraceno. Konec. Nedokázala jsem nic odpovědět. Dlouho jsme seděli jen tak. Ruku měl položenou na mém rameni a jednou nebo dvakrát něco zamumlal, ale nemyslím si, že si to uvědomoval. Zůstal u mne přes hodinu. Druhý den ráno mi komorník Příhoda přinesl malou zapečetěnou obálku. Obsahovala maličký tuškou napsaný lístek. Zůstávám v této vládě ještě nějaký čas. I Beneš zůstává. A slíbil jsem to tatovi. Bolí mne u srdce, protože vím, že pro tebe je to šok. Nikdo na světě si ho nezaslouží méně než ty. Nebuď však příliš smutná. Dopadlo to takhle. Ale to není ještě konec. Komunisté nemohou čekat na řádné volby. Prohráli by. Ledaže? Vím, co znamenala ta nedokončená věta. Řekl mi to při večeři v neděli 15. února. Ledaže by nás přepadli. Vojensky. Jsou všude. Mají nás v hrsti. Přišel jsem do bytu Jana Masaryka. Ležel v posteli.
Byl stále smrtelně bledý a nepromluvil, ani když jsem si k němu sedl. Musím to udělat jako Drtina. Pan ministr Drtina přežil. Skočil z okna svého bytu, ale nezabil se. Lékaři mi řekli, že je dobrá naděje, aby pád přežil. Jenom se prozatím nedá říci, do jaké míry půjde spravit kosti, které si polámal. Což pak mohu zůstat v této vládě? Což pak mohu s komunistickým programem předstoupit před parlament? Vždyť bych zneuctil památku svého otce. Rozumím vám, pane ministře. V té vládě nesmíte zůstat už při jméně, které nosíte. Ale jsou ještě jiná východiska než sebevražda. Jaká, prosím vás? Musíme ihned zahájit odboj v zahraničí. A v Československu ani venku nevidím vhodnějšího činitele, který by se mohl postavit do čela tohoto odboje. Už bych to nedokázal. Jsem unaven. A pochybuji, že všichni přátelé na západě pochopili, že jediná zbraň proti komunismu a Moskvě, která demokratům v Československu zůstala, bylo pokusit se o spolupráci s komunisty. To jediné, čím mohu ještě prospět svému národu teď, je zemřít. Musím svou smrtí vyburcovat svědomí světa, především svědomí Západu. Západ musí konečně jasně vidět, co se zde v Evropě děje. Musí vědět, že Moskva znásilňuje naši svobodu, znásilňuje vše, čím civilizované demokratické národy žijí. Jestliže to Západ včas nepozná, přijde brzy řada i na ně. Zůstal jsem s Masarykem až do 15 hodin, ale od myšlenky na sebevraždu jsem ho neodvrátil. Otevřete okno. Teď? Venku je chladno, ošklivo. Máte zvýšenou teplotu. Doktor říkal, že to je bronchiální katar. Jen to otevřete. Mně už se nic nestane. To je hrozný pohled, co? Zanedlouho na tom dvorku bude ležet Jan Masaryk s roztříštěnou lebkou. Okno jsem ihned zavřel a sedl si k Masarykově posteli. Celé odpoledne jsme se bavili. On mluvil o sebevraždě, já o zahraniční akci. To trvalo každý den až do 6. března. Jednou mluvil o útěku, druhý den zase o sebevraždě. 6. března mi volal do bytu asi v 7:30 ráno a žádal, abych k němu ihned přišel. Postel v ložnici byla neustlaná, Masaryka jsem zastihl v koupelně. Holil se. Byl bledší než kdykoliv jindy a přímo zbrocen ledovým potem. Mohl byste pro mě něco udělat? Samozřejmě, pane ministře, že se ptáte. V Londýně mám účet na 5000 liber. Odkázal jsem je svým tamnějším pomocníkům, ale na ten účet jsem zapomněl, když se podával soupis zahraničních pohledávek. Dejte to prosím vás do pořádku, aby komunisté nemohli jednou tvrdit, že Jan Masaryk zpronevěřil nějaké peníze. Teď jedu do Sezimova Ústí k prezidentu Benešovi. Bude přijímat polského velvyslance. Tam, ve vile. Trucuje a na hrad už prý se nikdy nevrátí. Desítky let jsme o tomhle všem nic nevěděli. Až v 68., když přijeli tanky, vysílal Československý rozhlas z narychlo pořízených překladů knížky Viktora Fischla Hovory s Janem Masarykem. A trvalo ještě další 20 let, než mohl k našemu mikrofonu přijít doktor Antonín Sum, tajemník Masarykův, účastník procesu proti Miladě Horákové, poté dlouholetý politický vězeň, a povědět, jak to tenkrát bylo, když 9. března 1948 se Jan Masaryk vrátil ze Sezimova Ústí. To byl jeden z těch nejzávažnějších rozhovorů, které jsem vůbec někdy s někým měl. Pan ministr přišel tam k nám a sednul si, což nebylo jeho zvykem. A říká, pojď si sem sednout taky. Což bylo poprvé, kdy k něčemu takovému došlo. První věc, on se zajímal o své věci finanční. Neslyšel jsem nikdy předtím, že by měl zájem o svoje peníze. A
tomu potom, a to bylo také trošku vysvětlující, ptal jsem je, co si myslíš, jak se to tady bude vyvíjet. Už byly represe, první už vyhazovali lidi z úřadu, byly akční výbory. A já jsem na to říkal, teď já přece vím, že naši přátelé, naši spojenci na západě nám pomohou, určitě pomohou. A on říká, to je právě to zajímavé, on říká, ne, to nebude tak jednoduché, to bude tady hrozně dlouho trvat, jestli se ty toho dožiješ, té demokracie, té svobody, nevím, je to možné, ale já se toho určitě nedožiju. Mně tohle to dělalo trable leta, protože tam řekli jednu větu, která mně byla nepochopitelná v té době. Svoboda k nám přijde přes Rusko. A sám až mnoho desítek let později jsem pochopil, že on tehdy měl svoji pravdu. Vzpomeňte si, jak se vyvíjela situace okolo nikoliv Jalty, ale okolo Malty. Na Maltě sešli se prezident americký s Gorbačovem a dohodli tam něco, co je tajné, to se neví co. Ale důsledky toho se začaly potom projevovat. Tento rozhovor takto skončil, já jsem ještě doprovodil k liftu, u výtahu jsme se rozloučili a on, a to mě taky trošku překvapilo, jednak říkal s Bohem jako normálně a říkal děkuju ti. A tady jsme si šíleně vyčítali, že jsme ho nechali samotného v tom Černínském paláci.